Nosili bombr, vysoký boty, ohrnutý džíny a holou hlavu. Na koncerty Oj kapel pankáči nesměli, ale Skins přišli kam se jim chtělo. A rvali se. Rvali se všude a se všemi. Policie se dívala stranou a v Praze tekla krev. Těžký boty to vyřeší hned. Kniha o tom, jak to tenkrát bylo.